vrstvy s lobřimají vrstvy. Jednoduchá matematika. Yeah, čau, zdraví vás, Vito, už u druhého pokračování našeho let's play na hru Doom 2016. Stala sa mi taká malá nehodička, že odišiel mi celý hard disk, takže toto tu, čo teraz vidíte, tieto zábery, nahrávam už po druhý krát, pretože prvýkrát mi proste sa posral celý hard disk, tak a ja som mal už pretočené videá, už som bol na nejakom štvrtom parte, takže mám už aj nejaké upgrady, nejaké iné zbranie. Tu máme třeba upgrade na vybuchovacie srance nejaké. Toto máme dokonalé zamierenie. Maximálny health máme na 125. Takže jo, a máme najdôležitejšiu vec, double jump, máme bodky, ktoré získame až potom neskôr. Takže a máme plazmičku, ktorá je síce trošku k hovničku, ale to nám nevadí. Krása. Hej. Are you shitting me? No ty vole, tak to sme si to vymenili, pane. Poďte sem. Oh. Tady bude nejaký secret, ale tak ne. Tak nebude. Nevadí. Ó, pane, na vás jsem zapomněl. Přeprášam. Pane, vy jste ale otravná suka, blaď. Jo. Máme štíty. Proč to děláte, pane? Co jsme vám udělali? Tak. Aj. Tak to jo. To je docela kvalitka, hej, ja? Vykilovat. Ale tiež musíme asi vtriť muníciu, lebo to není buchví, co? Toto tu? Oj. Ja ti môžu taký pokropiť, pane. Ja ti môžu dať unlocket. Locket a unlocket ti môžu dať taký, ty vole. Vodku sa chrašichni lezou. Tady musí byť niekde zasraný tunel. Až do Číny. $125 na prdel. Ty vole. Pánové, no tu asi až tu sme skončili v prvom parte, takže přeprášam. Máme low ammo, takže potrebujeme nájsť nejakého Jo, máme bazuku taky. To som nezmínil, lebo ju skoro ani nepoužívam. Nie, že skoro, ale. Ty vole. Pane. Mám už 107 života. Zatiaľ tu o akciu není vůbec jako problém. Ty vole, to bylo kolenko. A jako co já? Uj, karamba, javler. No ty vole, ale to je takových 5 minut, ty vole. Jo, save and exit musíme dát, lebo ja som dal akože
No, takže musíme načíst to znovu. Já už jsem byl úplně někde jinde. Tak. Know your enemy se volá tato kapitola, alebo no. To je super. Seru ti na to. Lebo já... Já už mám tu svoje upgradey, takže... Já žádné upgradey nebudu potřebovat. Panové, co kdybyste si nakákli trošku? Ty vole. Jako úplně si vedle, jak ta jedle. Dobře, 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 slečno. Vůbec mi nemusíte jakože... Vůbec se nemusíte obávat toho. Podívejte se, já jsem tady a jich všetkých pobiju. Protože jsem co? Král zámku. Přesně tak. Toto nevím sice, co je. Reset power. A Olivia. Vlídně, slečno, vlídně. Vlídně, já mě to je u prdelky. Co si vymyslíte, já si tady dám výtah nebo něco? Půjdu tady, si skočíme dolů a jdeme zabíjet, jupi. Ještě nějaký pan na hulení tady je. Seru ti na to. Pojďte mě zastavit, panové. Ty vole, jak se opovažuješ? To byl vtípek, že mě pojďte zastavit. Tohle co? Oh fuck. Oh fuck. Jdi do prdele těch bytej. Seru ti na honesty. Ty vole, těch byta svině. Na, tam to máš. Seru ti na to, seru ti na to, seru. Ty vole, ty to pouštíš přímým přenosu, jo? Krávo jedna. Vůbec ti na to neskočím. Seru ti na to. Starting now. Tak jdeme na to, Tome. Dobré. Co je tady nahoře? Ty jsi pizděc? Jo. Press E. Dobrý večer. Tu, já jsem jednou strojou vymítil úplně všechno. Jak unsaved?
Podívej se na ten unsaved level. Podívej se na ten unsaved level prostě. Demonic presence in unsaved levels. Mhm. Odbuchneme si tady barely. Bambager. No vidíte, jak to je krásné. Ale použijeme taky jinou zbraň. To jsem zrovna nemyslel. Mhm. Musíme trošku si zaglorikilovat, protože jsem idiom a dal jsem úplně zbytočně bazuku. Takže, idiome. No vidíš, jak jsem šikovný. Snad šikovnější lidi tady ani neexistují. Uvidím se s vámi u dalšího videa. Do té doby strašně papík.